Naše firma je soběstačná více jak 25 let a nikdy jsme k tomu žádného politika nepotřebovali. Akorát je prosíme o to, neházíte nám klacky pod nohy. Já bych chtěl za Markétu i za pana europoslance poděkovat ti, Mirku, i tvojí ženě za uvítání ve vaší rodinné firmě Luminex. TOP 09 má ve svém programu hodně prostoru pro podporu svobodných podnikatelů a proto se vás chceme zeptat, co nejvíc vás trápí z hlediska toho, co po vás chce stát a jaké vidíte svoje největší problémy v podnikání. My potřebujeme velmi nutně a co nejdříve zavedení eura. Zjednoduší to administrativu, zjednoduší to účetnictví, ale také nám to zlevní celkově nákup zboží. To euro je ta lepší volba, protože to umožní podnikatelům lépe fungovat, umožní to lidem dostávat se k lepšímu zboží a levnějšímu. Chceme zvýhodňovat skloubení práce a rodinného života, což je v České republice zatím stále ještě věc podceňovaná. Nejenom žena, ale třeba i muž, aby mohli souběžně pečovat o děti a vlastně ani ten muž nepřicházel o ta nejhezčí léta svého dítěte. Co EET? Máme v programu, že ji zrušíme, my chceme zavést jednotné inkasní místo a jedno kontrolní místo, protože na jednoho podnikatele může v jednom roce přijít až 27 kontrol, což je něco neuvěřitelného a šíleného. A ta byrokracie se neprojevuje na ničem jiném, než na tom, že lidi mají nižší mzdy. Protože ty firmy si prostě na tu byrokracii musí vydělat. Nejenom v Německu, ale v České republice 80% HDP je právě vytvářeno v rodinných, malých a středních firmách a ne v nadnárodních koncernech. Když zkrachuje velká firma, tak jsou najednou desítky tisíc lidí bez práce. Ne, není to Evropská unie, která nám teď stěžuje život, ale jsou to naše vládní koaliční partneři, kteří nám tady vládnou posledních 3,5 let.